Vítejte v Libanonu, kam jsem akorát včera dorazil. Aktuálně tady čekám na Uber a máme hnedka lehčí problém se začátku, protože nemám ten Uber jak zaplatit. A to z toho důvodu, že tady máte black market, na kterým jsou ty kurzy jiný, než když třeba vyberete z bankomatu nebo když zaplatíte dolarem přímo a tak dále. Takže potřebuji nejdřív si dojasnit prachy a kartou platit ten Uber nejde. Takže doufám, že chvíli počká, než mám peníze, takže uvidíme, až přijedem, měním peníze a potom jdu utratit pořádný miliony tady. Hello, Mohamed. Yes, very good. How much dollar? 50. 50? Yes. Too much, right? It's not too much. Because sometimes the 50s it's not good. Oh, okay. No problem, don't worry. We're going down, right? Yes, yes, the direction. It's easy. Easy because you know sometimes some 50s it's not good. I'm not saying you Oh, 50 yes. it's not good. Okay. 20, 10, alright. 100, okay, 100 because too many places to check. 50 sometimes. Okay, okay. Každopádně dojdu teďka tady k jedný mega známý šavermě, protože jsem od rána pomalu nic nejet a už je odpoledne, takže tam dojdu a budu pak pokračovat dál do centra. Jinak první dojmy z Bejrútu, nemůžu říct úplně z Libanonu obecně, když jsem byl jenom tady, jsou trochu smíšený, ale je to taková západní Sýrie, bych to nazval. Máte tady strašně moc západních produktů a je to mnohem víc modernější. A i přes tu obrovskou krizi, co tady měli a která stále nějak tak přetrvává s těma penězma, obecně s těma palivama a tak dále. Máte tady takový auta furt v ulicích, ale to tu je fakt dost moderní a je to strašně moc západních produktů. Včera jsem byl v pár obchodech se podívat a jakože všechno nový, všechno fresh, minimálně tady v Bejrútu. No a furt je to ale zasazený do toho starého města. Nějaký ty baráky jsou dost starý, ale minimálně s těma produktama, s tím jak to tady vypadá, tak je to mnohem víc západní než nějaká Sýrie. A dost to tady posunuli, no, za tu dobu. Jezdí tady teda jak totální blázni a bez světel klasicky to tady ani nemůžete čekat, že by někdo svítil, ale jakože Libanon je oproti Sýrii extrém. Takže to, že vás tady někdo občas skoro zajede, je úplně normální. Takže už jsem tady k tomu dorazil, jak můžeme vidět, je to dost slavný, protože tady všude dost lidí. A pojďme zjistit, jak to tady funguje, to objednávání. Takže klasicky nejdřív ke kase a pak si tam počkáte. Marhaba. One lamp. One lamp. Lamp. Moc se nechápem. One lamp. Shawarma chicken? Shawarma lamp. Not meat. Lamp, yes. Meat shawarma. Yes. 400. Tak za kolik to bude? OK. Šukran jazína. Tak když tady jenom počkáme a uvidíme, jestli to vůbec poznám, až to bude. Mají tady také nějakou červenou, to vypadá, jak by to z nějakého salámu bylo. To jsem ještě neviděl a stalo to celkem dost, asi kilo, přes kilo. A pak tady máme to skopový a kuřecí klasicky. Tak uvidíme se, jak dlouho to bude. Tohle by možná měla být ta moje, nevím. Je zajímavé, že to nejsou v angličtině a není tam moc žádná arabština v tom. Takže vyšel jsem ven a tady už to máme. Šaverma poprvé, skopová, nikdy jsem ji podle mě ještě neměl. Ani v Česku, ani takhle v zahraničí, takže dám takhle na to ještě plátek toho masa náhodou vždycky a vyzkoušíme. Mega dobrý. Je v tom jinak jenom rajče, nějaký salát a omáčka, maso, to je vše. Máme tady další problém a to je ten, že jsem si koupil simku, která byla drahá, jako prase stály 1 GB stál 2 kg, takže cena nelidová a ta simka je tak skvělá, že pomalu nefunguje, takže vždycky musím vybavat zapnout třeba 8krát po sebe, než se vůbec našlo nějaký data. A kupoval jsem si ji hlavně kvůli těm přesunům tím Uberem a to bude klasicky další, už je na cestě teda. Konečně se mi to povedlo zprovoznit a stál kilo, takže super.
je to skvělý, užívám si Libanon, zatím všechno tady funguje jak má. A zkoušel jsem místní aplikace na ten taxík a ani jedna z nich nefungovala, nenačítala se ta poloha nebo nenačetly se tam ceny za tu výjezdu, nic prostě, takže jsem odkázaný na Uber, který tady jediný funguje. Ze všech těch aplikací je naopak taxík z ulice, se kterým se buď moc nedomluvím, nebo mě bude chtít pojebat, takže skvělý zatím, no. Každopádně další je teda na cestě a vydám se teďka na zmrzlinu, která už je tam 80 let, tak snad aspoň to bude dobrý. Marchaba, jaký fakt. Yes. Takže už jsem sem dorazil a teďka ještě tady najít pobočku zmrzlinovou, která vůbec někde, teďka tady nikde nevidím, tak snad to najdu. A můžete vidět, že ta zmrzlina už je tady přes 70 let, takže velice lokální, mají to tady dost low-costově udělaný, tak uvidíme, co nám tam nasypou. For one, all the flavors. What is it? Mhm. 400. Okay. All the flavors. Mix. Mhm. How about salty pancake cheese? Kornou docela v mínus, koukám. Okay, šukran. Takže už to tady máme. Nevím, kolik těch příchodí tam je, ale vzhůru na to, takže nahoře asi nějaká jahoda, nebo co je to zač? Takový jakože sorbet. Za kilo je to teda každopádně fakt masakr na Libanon, nevím, kdo ty ceny tady vymýšlí. Tady ze strany asi nějaký citron, pomeranč a tak dále. Tady ještě z druhé strany nějaká pistáciová dokonce, teď se možná mi to spadne, ještě tak vidím. Velice v pořádku zmrzlina, 70 letá. Takže už jsem vzal dalšího taxíka, tentokrát na 17 minut, asi za, nevím, kilo něco, takže teď už to aspoň nějak dává smysl, ale na 5 minut jsem platil skoro to stejný. A vzhůru na falafel a z falafelu tady na místní oceánový formace kamenný, který jsou tam kousek toho falafelu, takže tam ještě pak přejdu a uvidím, co tam ještě potkám. Marhaba, hello. Yes, very good. Thank you. Šukran. Takže už jsem tady dorazil k falafel místu a jdu ho pořádně ochutnat. Marhaba. Open. Yes, please. Yes. One small. Yes, please. Je tady teda úplně prázdno, ale tady už máme vyskládaný falafel na okraji. Yes, yes. A little bit. This is your store? Oh, very good. Takže teďka tam nalupe rajčata, nalupe falafel a ještě omáčku si myslím a je to ready. To go please. No bag, it's okay. No bag, no bag. Shukran. No. How much? 150. Okay. Keep the change, it's okay. Shukran Karim, thank you. Takže tady to máme, byla to teda pěkná rychlovka. Karim příjemnej, což teda trochu rozdíl proti tam tomu týpku, co tam dalo tu zmrzlinu třeba. No a já už teďka s tím falafelem vydám tamhle napříč
západu slunce a na vyhlídku na tam ty kameny, protože jsem to ještě neviděl od včera. A po cestě ještě když tak pokoupím něco k pití v nějakým podobným obchodě. A ten falafel teda byl docela levný, kolik to stálo, tyjo. Nějakých 50 korun, něco takového 55, takže oproti té šavrně třeba, nebo těm taxíkům, nebo té zmrzlině za kilo dost dobrá cena. Ale jako je to fakt šílený, jo. Vemte si, že ty lidi tady v průměru vydělávají třeba 5 000 měsíčně, možná ani to ne. Většina, to je jakože průměr klasicky. A to jsou prostě úplně základní věci, co jsem tady kupoval, nejsou to žádný jako luxusní restaurace, nic. A nestojí to málo, stojí to třeba ještě 2x víc jak síry. Takže hustý, no. No, takže vzhůru na to. Takže takto falafel není to v tom tureckém chlebu, ale je to v trochu jiném chlebu. A pojďme na to. Je tam mega výrazná ta petržel, nebo nevím, co to dal, nějaký libeček, nějaká taková bylinka, kterou potom dal. Tak musím ještě vyzjistit chudy, tak bych rovně. Takže je tam mega výrazný, ale dost dobrý falafel. Takže tady jdu teďka nějakou rezidenční oblastí a můžete vidět, jak tady vypadají ty baráky. Že je to fakt oproti nějaký Sýrii nebo ostatním zemím v okolí pěkný kontrast. Ale i přesto, jak jsou tady pěkný budovy a kolik se jich tady staví, tak tady pořádně ani nemají stabilní elektřinu, která vypadává každou chvíli. Třeba v ubytování, kde jsem, tak se vždycky nahodí. To je auto rozumí apokalypsy, tohle ne? No, ale na tom mým ubytování se vždycky teda nehodí po ani ne minutě, ale vypadává to jako není to stabilní. Takže jako masakr, že ani po takové době ještě nemají jako 24/7 celé město elektřinu, ale mají to z těch generátorů. Západ se dneska zdá být velice hezký a za chvíli bych tam už měl být. Tady bych mohl koupit nějaký zázraky. Tady máme iced tea, krása. Tady máme ostružinový dokonce, tak to vyzkoušíme. A jednu vodu k tomu. Ty vole, tak teď to skoro spadlo, tak to bylo hodně ofous. A tady máme nějakou sušenku s datlema, takže taky vyzkoušíme něco lokálního. Takže tady ty 4 věci stály 50 korun, což už je celkem v pořádku. Jak se tady podle mě říká, sejdeme se u kamene takzvaně, takže pojďme se podívat, jestli to za to stojí. Se západem velice pěkné. A dokonce jsem viděl, že když jste počít jetski, tak můžete projet tamhle tím otvorem. Tohle vypadá jak bota, tady ty kameny vždycky, to bylo i na Azorech. Takže kamen mezinárodní. Akorát tamhle vlevo to vypadá tak trochu víc lokálně, takže tam se možná budu podívat. Tamhle k nějakým asi ještě zříceninám něčeho. Než tady nahoru, kde je milion lidí. No a velice top západ, takže už se to začíná zlepšovat, ten názor na Libanon. Takže skrytou cestu jsem tady našel, ještě se tady nerozsekat a očividně to někam vede. Krása. No, došel jsem k tomu, že tohle určitě žádný archeologický pozůstatky nejsou, nevím, co to je zač. Vypadá tak nějaký protitankový ty vole to, zábrany. Možná, že to i jsou, nevím. A to je tady docela dezolátní stav, ale aspoň se po dnešku projdu. Tady nevím, co týpci teďka vymýšlí. Takže tady teďka můžeme vidět odvážný průjezd skrz skálu, nebo ne? Jo, jedou skrz to. A už je nikdy neuvidíme. Takže tady s tímhle výhledem a pořádnou náloží odpadků, to nesmí chybět. Tady otevřu tento fantastický čaj. Povedlo se, první pokus, dobrý. Tak a vzhůru na to. Takže příchuť nějakého ovoce, lesního asi. Tak to je teda brutálně dobrý, ale to totálně sladký. Můj hlad je tak 420 gramů cukru na 100 ml. A je to tolik, že to nikdy nezjistím, protože je to zero. Už jsem myslel, že neumím arabsky, což je vlastně pravda, ale jsou tam nějaký umělý cukry. Ještě než mě tady sežerou všechny ty mouchy a malý svině, co tady lítají, už mě to tady pěkně začíná srát, tak si dáme extra datlový koláč. Myslel jsem si, že jsou to fíky, ale jsou to datle. Mňam.
Tak to je velice, ale velice dobré. Tam tak normální povidla v tom. Tak to se povedlo, Horste. Tady jsem si ještě povšiml, že týpci prodávají čaj. Tak si to tady tematicky vezmu, možná i kafe. Nebo už tam spíš čaj. Merhaba. One chai? One chai? We don't have chai. Oh. Tea, we don't have. Ok, šukran. No, tak čaj vyprodán, očividně nevadí. Vydám se tady ještě teda dále. Připadá mi, jak kdyby tady rostla řepka, nejsem si jistý, jestli to řepka, ale řekl bych, že možná jo. Takže tady napříč řepkovými poli, který kdo ví, jak tady vyrostly. Ještě podél pobřeží tady a potom jsem tady našel jednu velice zajímavou věc a za chvíli zjistíte, co to je. Takže tady vám jdu ještě ukázat rybáře a potom se vydám, uvidíte kam. Tady dokonce jsou ještě nějaké bazénky, kde se asi dá i koupat eventuálně. Můžete si tipnout, co je tohle místo zač? Ano, dorazil jsem k místnímu zábavnímu parku, takže jdem se na to podívat. Uvidím, kolik to bude stát, vůbec nemám tušení. A projdu se tady na místních atrakcích. Pay here. Oh, how much? Here, Pay there? ticket for there. Ok, šukran. You saw that. Tak tady asi u vchodu nic teda, dobře. Takže to platí asi u každého zvlášť a pojďme se tady podívat. Je to úplně mrtvo a není tady nikde nikdo. Takže dětský sen, mám park celý sám pro sebe. Fakt tady až tamhle na pár lidí vzadu nevidím vůbec nikoho. Takže... Park... mrtvý úplně. Každopádně pojďme tady asi na ruské kolo se podívat. Třeba tady fakt není vůbec nikdo. Šukran, to je to 20 nebo 200. No tak se tady asi obsloužím sám. Nastavuji tam asi taky sám, stálo to 200 000. Takže asi 50 korun a pojďme na to, dostal jsem 2 lístky, jeden asi jemu. Čekám. Ty vole, vypadá to dost zajímavě zatím. Takže jdu si tady udělat privátní jízdu na svým vlastním kole. Šukran. Takže jsem tady nějaký vykrešovaný. Vamos. Já jsem právě nevěděl, jestli 200 000 nebo 20 000 a stálo to 200, takže klasika, ale 50 korun v pohodě. Takže pojďme se tady projet. Je tady prostě nějaký kolo, co to dělá. No a už valíme směr nahoru a máme tady výhled na celé město, krása. A na celý megapark. Jakože geniální. A co děláte ve středu odpoledne vy? No, bylo to teda dost rychlý a moc výhledů jsem si neužil, ale tamhle vidím nějaký bizar vzadu růžovej. A tady mají dokonce autodrom, ale vzhledem k tomu, že tu nikde nikdo není, tak asi jdu nazpátek, protože bych to tady na to jezdil fakt sám. Takže park duchů otestován. A zajímavý, no, jako projížďka lidová. Teď otázka, jestli mě necháte ještě jednou, nebo jestli mi to zastaví. Asi ještě jedno kolo dáme. Dáme ještě jedno kolo a myslím si, že i kdyby to bylo na jedno kolo, tak je mu to úplně jedno kolo, tak tam sedí. A tak je docela zajímavý, že to kolo se celou dobu točí a vůbec se nezastavuje. A jezdím tu v něm sám, takže nechápu jako z jakého důvodu, takzvaně krize s elektřinou, ale kolo se točí dál, nebo nevím teda na co je to poháněný, ale řekl bych, že spíš na elektřinu. Bizár. Fakt bych jako řekl, že to budou mít vypnutý, když na něm někdo není, ale OK no, fakt tu jsem úplně sám. No, máme tady pak tamhle tu věc, se kterou se dá vyjet nahoru a dolů, což jako nevím, jestli tam úplně budu chodit sám po tom všem jídle. A to je nějak tak jako všechno, no, ještě tamhle nějaká houpačka taková, to by mohlo být zajímavý. Takže to možná ještě dám. No a pak asi nazpátek domů, no. A tady jsem si nešel, ty vole, tady máte normálně live výhled na fotbalový zápas v ceně zájezdu. Takže užil jsem si ještě pár sekund zápasu a tento lístek, to je normálně nejlepší hodnota v celém Bejrutu. Dostanete
výhled na zápas a ještě se dvakrát projedete na kole a ještě možná po třetí. To uvidíme, jestli mi to zpomalí a vystoupím nebo ne teďka. Můžu vystoupit, že jakoby za chodu, když vidím to zabezpečení. Tak si dáme ještě třetí kolo, jupí. Abych tady nejezdil do zítra, ty vole. Ale můžete vidět, že úroveň místního zabezpečení nic moc. A právě co já jsem chtěl vyzkoušet, tak si myslím, že ty kola se točí. Že s něm můžete ještě jako otáčet. A přijde mi, že je to fakt tomu úplně přizpůsobený, ale nevyzkouším to, protože tady je to zadělaný tady na tom. Tady a prostě nejde, no. Tak a jedeme ještě po čtvrtý, nevím, jestli na mě nezapomněl týpek už. Ale tak nezlobím se, výhledy to jsou lidové. Mohlo by to být třeba 5 kol, aby to jako bylo nějak dobře zakončený. Ale těžko říct, kolik jich tam je. Tady můžeme vidět, jak je to zkonstruovaný. Je to takový obrovský konstrukci a ani nechci ani vědět, jak je to už starý. Takže protože už jsem tady po třetí, myslím, jo, jestli to počítám správně, tak můžete si vybrat tým, kterým budete fandit, buď to jsou žlutý nebo oranžový. Mně jsou sympatičtější žlutý a to z obou týmů, protože tady máte 2 zápasy, takže je v tom ještě dvojnásobná hodnota a můžete sledovat 2 zápasy najednou a když jste dole, tak můžete jenom doufat, že ten váš dá gól. Fakt geniální, ale myslím si, že už teďka půjde vypnout. A nebo si dáme ještě kolo číslo 5, to se uvidí. Ne, furt tam sedí na hloupou píči. To je geniální, fakt. A tady to můžete vidět, jak se hýbe teďka to kolo, tak ono je to fakt jako pohyblivý. A teďka už jsem si začal hýbat. Takže ono jako fakt se s tím dá točit, ale tady prostě za to, no, zašprajcnutý, nebo zaseklý, aby se s tím točit dalo. Ty vole, ale tak tamhle to vypadá docela zajímavě, ta růžová věc. To bych vůbec neřekl, že bude takový extrém. Tak to bych ještě poslat možná mohl tam to vzadu, tyhle, to vypadá zajímavě. Snad jim to nenechám jednou šavermu skopovou, no teď jsem tady bohu chtěl říct, skoro jsem spadl, jednou šavermu skopovou a jednou šavermu falafelovou. To vypadá to docela zajímavě, no. Přemýšlím, buď tam toto, anebo tady to vpravo, ale tohle vypadá asi víc extrémně, no. Minimálně ze zhora. Takže průběh zápasu, můžete si tipnout, kdo vyhrává, vůbec nevím, ale oranžový vedou určitě. A tady jsem chtěl ukázat, jak nebezpečný to tady je. Tak tady takhle projíždí to lano, nebo prostě tady máte to kolo, že jo? A na něm jede to hlavní lano a vy si tady to můžete úplně rozjebat. Kdybych měl teďka ruku venku, tak mi to má sežehne do kůže, si myslím, to ocelový lano. A jde tady do masa, do kůže logicky a pak do masáž. A jakože engineering nic moc teda, no. Bezpečnostní tímkům jsem úplně jedno. Tak jsem jenom slabý, no já jsem za to pořádně nezebral, no má s tím fakt dá, ty vole, když zaberete pořádně, ono je fakt stuhlý, tak se s tím dá i otáčet, takže tady si můžete točit normálně jak, no teď už to valí, jak jsem to roztočil, takže v ceně ještě zatočení 360 stupňový výhled. No jo, prostě z toho otáčíte celý, akorát musíte pořádně zabrat, geniální. Jak tady ještě, bože, tady to fakt, ty vole, furt to nestabilní, no a teď je to na obě strany. Takže trochu tady to mám husinuje, jak jsem fakt vysoko, ale jupi. Fakt to jde stuha, ale točím se tu jak holů na báni, krásné. Ježiš, já z tohohle fakt nemůžu, jako to je tak extrémně nebezpečná atrakce, že to ani nejde říct jak moc. Tak jsem rád, že jsem na to aspoň přišel, Dýpko jsem furt uprdal, tam prostě stavím furt na mobilu. No vadí mi to, jemu asi taky ne, tak budu tady možná jezdit do té doby, dokud řeknu, no. Ať byste tomu možná nevěřili, tak se teďka na mě podíval, takže mu možná došlo, že už tady jezdím třeba tak po 7. Ale tak nevadí. Jedna jízda za cenu 7. Nevím hlavně, kolik těch jízd tam bylo, protože mi tam týpek něco říkal arabsky a já vůbec nevím, co. Každopádně jdu si točit dál. Jazda lidová. Bože, fakt ty vole, to jsou zážitky úplně jako nepředstavitelný tohle. Tak nevěřím, samotné mě zastavilo, takže vylezu. A vámonos pryč, takže zážitek krásný, tady mají dokonce ještě nějaký hry už vykrešovaný, které asi nefungujou. A já se jdu podívat dále. Ty vole, kolo smrti, fakt geniální. Marhaba, hello, this one open? Yeah. Yes, can I go there? How much this one? شغال. شغال. Do píče, English boss. How much? 1, 2, 3? 2? This one? How much? How much money? هو يحكي لي عربي لما تعرف انجليزي. The picture. Is this 1, 2? 2? OK. Tyba, tak teď doufám, že jsem si tam náhodou nekoupil. 2 lístky, oba jsem mu dal, protože mě dal 2 lístky, že jo, a nebyly jako, byly úplně stejný, takže možná jsem si koupil
2.1 ta atrakce stojí 100 000, akorát jsem to nepochopil, takže těžko říct. No, zase jsem na to dal 2 kg, takže asi všechno stojí 2 kg a nevím. Jako je divný, že ty dva lístky jsou úplně stejný. Kde by tam mohlo být nejlepší? Asi vzadu úplně, nevím, jestli ta fyzika odpovídá, ale řekl bych, že jo. A já teda nevím, jak to tady funguje, jo, ale tohle bych řekl, že máte mít jakoby nad nohy. Už se to hejbe nějak, nebo jsem s tím začal hejbat, asi já, že? Asi já. Uvidíme. Fakt, nemám slov. Luna Park Beirut, doporučuji 10 bodů z 10 zatím. Jala, jala. Takže můžeme valit, uvidíme, jaký to bude. Už by to mělo zapnout ten stýpek za chvíli. Tak už to rozjíždí. A bože, ať mě to drží, prosím. Nevypadá to úplně nejvíc bezpečně, že? Zatím se to rozoupává velice v pohodě. A nuda. A dost teda tlačí dozad ty železní lavice, takže to také asi bude nejpohodlnější úplně nahoře. Ale uvidíme, no. Zatím je to pěkná nuda. Ale každým zoupnutím je to vejš a vejš, takže budeme věřit v pokrok. Furt nic. Akorát je fakt bizar, že tady na tom jezdím sám a nikdo, ty vole, tak teďka to zauplo. A nikdo jiný tady na tom za 50 korun není, no, nevím. Tak teďka už to docela valí, musím říct. A ty vole, no tohle už je to velice v pořádku, ale jako docela lamácký, není to jako, že bych to nějak bál, ale háže to pěkně do vejšky. Ty pičo, tak teď už to bylo dost. Teď už jsem to trochu zakřikl, teď už to bylo dost. Aha, v pořádku, no. Šokran. Tak. A vám teďka na princeznu asi, nebo nevím, no. Nic extrémnějšího už tady asi nebude. Takže co bych pro vás neudělal, jdem se tady podívat na projížďku na princezně. Geniální. Jsme tady ještě nejdali nějakýho mástra. Zvukové efekty vždycky pomůžou. Můžu tady udělat review šavermy tady, co tady na někoho čeká. Vamos. Good. Safety first. No jistě, vůbec nevěděl, co jsem řekl, ale aspoň čeknu, jestli to drží. No, uvidíme, jestli skončí šaverma tady nebo i jinde. Jala. Takže šetři mě, princezno, doufám, že to nebude nějaký extrém, ale no. Abych řekl pravdu, tak ze shora minimálně to vypadalo docela extrémně, tak uvidíme, až se to rozjede, no. Zatím takto, no. Zajímavý, teďka mě to docela usadilo, ty vole, no. Ale jakože pohodičko zatím. Ale z těch tří asi jakože nejnepříjemnější, ty vole. A já si, že to bude ještě horší, až se to rozjede. Ale jo, dobrý. Jestli to takhle bude nejvíc, tak to je pohoda. Hlavně ten spád je na tom to nejhorší, no. Vypadá to dost strašidelně, ta princezna nebo ta panenka, nebo co to má být. Tak teďka tam týpek zapnul nějaký turbo a ty vole, jakože už to je hodně nepříjemný, Ty píčo. Já nevím, kde tady sedět, aby mě to tak neodhazovalo k tomu kraji, ale už je mi z toho lehce nevolno, abych řekl pravdu. Geniální, fakt. Průměrně strávený, ty pičo, čtvrteční nebo středeční večer. Už by to stačilo, ne, šéfe, docela. No, teďka už podle mě šlo ubrat, jo. Ty pičo. No, tak tohle bylo docela jakože hustý v nějakých momentech. Ale dá se. Dalo se to ještě přežít, ale jako ještě pár minut a už by mi nebylo úplně nejlíp. Tak děkujeme za projížďku, ty pičo. Husinu mám dobrou. Musím tady rozlušit tuhle Leonardovo šifru. Ano, takhle. Tak jsem to zvládl sám, dobrý. Dáme si ještě jedno kolo a...
Šukran. Tak, no, zavolám Uberos a vamos hotelos. Vzhledem k tomu, že je tohle video o utrácení milionu, tak si tady můžeme ještě udělat tour milionových bankovek. Nejvyšší je teda 100 000 a to znamená, že při původní té valuaci to bylo nějakých $10 za kus, teďka je to asi 10 korun, takže ani tak to není moc. Nastavili prostě strašně vysoký ten nominál vůči dolaru, no a pak to takhle dopadlo, no. Takže nejnižší a teda nejvyšší bankovka asi 100 000 a máte u sebe 40, když máte u sebe litr, takže sama sakr, no. Každopádně, kde je ten řidič? Ať můžu dát tyto bankovky odpadní, než ještě bude poloviční hodnota. Marhaba, kifák. Akorát jsem tady dorazil na ubytko a můžeme si jít udělat room tour, rychlo tour. Pokoje. Je to velice autentické, protože jsem už včera dorazil, takže tady máme zrcadlo, skříň, židli, která je tady tak jako, že sem se na ten stůl skoro nic nevejde. Ale OK, je teda také dost nízko, takže zajímavé rozvržení. Pak tady máme mikrovlnku, dokonce sporák, dost velkou lednici. Tam jsou 2 vody, to jsem si ani nevšiml, tak krása. S 2 vodama. No, tady máme nějaký prostě základní vybavení, taková ta klasika. Mini dřezy tady dokonce, takže jsem nadspal nějak tak všechno na to, že to je jenom pokoj. No a pak tady máme jednomanželskou postel, bez manželky a televizor Campomatic, moje oblíbená značka. No a pak tady ještě jedna skříň, ve které jsou 2 ramínka od prachu a to je všechno. Takže pojďme se ještě tady podívat na výhled z balkonu. Krásné, takže tady máme 5. patro, výhled na noční Bejrút a tamhle na skalní město. Nebo spíš město ve skalách. Takže zavřu to tady cenovali ty komáři, fantastický. Pojďme se ještě rychle podívat na koupelnu. No, rozsvítím, takže koupelna, záchod, umyvadlo, sprcháč, to je celý. Nic zajímavého, ale stálo to asi 700 na noc, bylo to mnohem levnější ještě než ostatní hotely 4 hvězdy, 3 hvězdy, 5 hvězdy, takže cena skutku lidová si myslím, je to relativně v centru, ale není to tam u pobřeží, je to na druhou stranu. Takže na to přijíždění nic moc, ale zase na druhou stranu je to klid a není to tady tak přelidněný. Takže tak, uvidím, kam se vydám zítra a to by prozatím bylo všechno, takže zatím. Aktuálně už jsem v salonku na letišti a čekám na svůj let, který je zpožděný už skoro 3 hodiny na Kypr, takže super. Za půl hodinu by to snad mělo přistát, už jsem, takže začne boarding a už jsem fakt hotový. Můj základní problém zní tak, že nevím, co budu dělat, až přiletím na Kypr, protože ještě nemám žádný hotel, přesně z tohohle důvodu jsem si myslel, že se to může stát a že to bude zpožděný, takže přiletím a buď pojedu směr Pafos, odkud letím za 2 dny, anebo pojedu směr Larnaka, vezmu si hotel za 2 litry a budu tam spát 1 noc a pak pojedu do Pafosu. Už jako, nevím, co z toho je horší možnost, jestli ještě někam je teďka 2 hodiny nebo radši vzít nějaký hotel v Larnace, ale jako hustý, no, to zpoždění to trochu zhoršilo. Takže máme aktuálně 3/4 na 2. Velice stouží. Užívám, vykoumal jsem to, že asi pojedu do centra Larnaky, tam si schrupnu a potom vyrazím směr Pafos. Takže už jsme konec jak přistáli, bohužel spojit jenom 2,5 hodiny, takže to na kopnat nebude. A děkujeme Cyprus Airways, nejtvrdší přistání za poslední rok. A let za 2000 na 20 minut v ceně, takže nejhorší zkušenost za poslední dobu. Takže klasicky low cost traveling, beru tady taxíka za 5 kg, možná tamhle to je on. Nejsem si jistý. Takže tamhle mi teďka týpek odjel, děkujeme, jdu se projít za ním. A já jsem myslel, že jakoby čeká na tom svým místě a on tam jel pro mě na začátek. Mám tady z toho stejný pocit, jak rok zpátky, když jsme tady se snažili se na rental car a nechtěl nám ho nikdo půjčit. A čekali jsme tady hodinu, hledali jsme se s tím řidičem. Takže teďka zůru na hotel, tady nemám zarezervovaný a zjistíme, jestli tam vůbec někdo na recepci bude. Byl to jediný, co šel zarezervovat předtím, ale já jsem nevěděl, jestli to vůbec poletí, nebo
ne, takže jsem to nerezervoval a teď jsem zjistil, že to letělo. Takže jsem na Kypru, super, akorát potřebuju dojít s tím týpkem teďka. Ale mají ty vole tady jakože dobrý taxíky, týpci, nemají to asi špatně. Tamhle to je můj, ten černý. Takže vamos. Gift for you. Yes. From Beirut. Yes. Imported from Beirut. Takže odvoz lidový. Týpek jezdí pro nějakou společnost, protože jinak tady stojí 40 000 licence a pojďme tady vyzkoušet check-in ve 3 ráno, jestli mi někdo dá ubytování, ale vypadá, že se tam svítí, tak snad dobrý. Blazer Residence. No, někdo tam je. Hello. Oh, I was trying to book at Booking, but it wasn't possible. Is it possible to pay for tonight? It was available on Booking, but I didn't manage to book on time. You have a reservation? No, I don't have. No. I was trying, but not possible now. Okay. I have room. Mm-hmm. It's 60 euro. Mm-hmm. Yeah, Okay. that's correct. Yes. Okay. Takže úspěšně jsem udělal check-in, nevěřím tomu, tamhle 212. A budu si jít vyspinkat přesně na 8 hodin, takže jsem zaplatil 15 nebo 16 za ubytování, abych si šel vyspat na 8 hodin. Co si o tom myslíte? Byl to dobrý nápad? Já si myslím, že ne. Ale lepší než tady chodit po Larnace ve 3 ráno, asi bych řekl. Tak, pojďme si udělat rychlo room tour. Ty vole, tak to je docela velký, za ty prachy to jsem nečekal. Kde se tady rozsvící asi, že? Tady. Máme tady dokonce vodu, to je velice příjemné. Gauchos. Tak, po který máme pěknou koupelnu, to je vole, velice pěkná. Jste trošku bastl kyperský, ale pěkné. No a tady máme co? Manželskou ze 2 jednolůžkových, takže budu padat doprostřed. A to se co? To se vyplatí. No jako musím říct, to bylo, že ubytko za 15 takhle na poslední chvíli pěkný. Takže si nestěžuju. Můžu být rád, že vůbec se mám kde vyspat za tyhle prachy. Takže přeji vám dobrou noc. Tímto asi ukončuju toto skvělé video. Takže tak. To zpoždění bohužel bylo 3hodinový, takže kompenzace nebude. Díky moc za sledování. Doufám, že vás tento vlogos Bejruta zbavil. Mějte se krásně, skládejte básně a hesla místní Wi-Fi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kdybyste tady byli. Takže čau.